Nazdar všichni, vítám vás u další epizody ze světa hry Mafia. Minule jsme se už dostali do rodiny a seznámili se s nějakými základními postavami, jako je třeba Don Salieri, jako je Pauli, se kterým jsme i plnili misi, taky Vincenzo nám dal nějaké věci, se kterými můžeme docela účinně likvidovat auta. No a uvidíme, co nás čeká dneska, protože jsme blízko tomu, aby jsme zase přesvědčili naše nejvyšší v rámci mafiánské rodiny, že si opravdu tu pozici zasloužíme, do které nás přijali. Pojďme teda se podívat, co nás dneska bude čekat. Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve dvou restauracích a motelu za městem. Byl z motelu se minule s platbou opozdil, protože měl nějaký problémy. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Možná jsi slyšel něco o tom, jak zločinci odírají obchodníky pod různými hrozbami. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za svoje peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Minulý měsíc třeba tady Sam a Pauli vyřešili vcelku závažný případ násilí v jedné rozkošné restauraci. A myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude Pauli a Sam. Je to jen běžná rutina. Řekni Ralfovi, ať ti dá nějaké auto a můžete jít. Ano, pane. No a my se spolu napijeme. Co říkáš, Franku? Tak jo, takže máme si zajít pro zbraň, promluvit si s Ralfem ohledně auta. Tak pánové, já se poroučím a jdeme. Hej, zahrál by si BDR. Tak počkej, tady máme jít asi dozadu. To mě nějak nezdá, nejsou tu ještě nějaké dveře ven. Až. Nejsou. Ne. Máme jít fakt jako, aha, tady mám jít, jasné, asi říkám. Tak, super. Jo, Pauli. Promluvíme si později. Jasné, ukáž. Měl bys už jít, aby se Don nezlobil. Takže tady je Ralf. Kde jsou ty schody? Jsou někde schody nahoru. Jo, tady. Tak, jdeme si pro zbraň. Vincenzo nám něco hodí určitě. Tady. Čau, Vincenzo. Ahoj, Vincenzo. Potřeboval bych nějakou bouchačku. Zdravím tě, Tome. Stačilo by ti tohle? Jasně, dneska ji stejně nepoužiju. Se z toho moc nepochlapil, takovou sračku, ty vole. Okej, co lepšího bys neměl. Až mám ji v ruce, radši si ji schovám. Promiň, Tome, mám tady nějakou práci. Tak to se z moc nepochlapil teda, no a dobře, tak díky, díky. Jo, taký koltíček, ty vole. A tak nemůžeme mít hned nějaké brokovnice, že? Tak, ještě jdem za Ralfem. Nazdar, Ralfe. Jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký fáro. Ahoj, Tome. Měl bych tady tohle fáro. Má nějaký 40 koní a jede skoro stovkou. Jako to je, no které? Jo, to je pěkný, ty vole. Hezky, hezky. Super. Není to žádný zázrak, ale na dobrý pojíždění to stačí. Do něj se dostaneš snadno. Stačí si vzít tady tu věcičku a tadyhle strčit, chvilku tam s tím štourat a jak to cvakne, máš vyhráno. Je to úplně jednoduchý. Dík, Ralfe, to se bude hodit. No, výborně, tak ukaž. To šlo snadno, paráda. Dám si radši omezovač. Je to chlapi zrovna. To je dobré, jdou, vypadá.
skvělý. Tak jedem, kam nás to čeká, až tam jedeme. To nenarazím, tady je to vždycky na hovno, to je dobré. Tak, běžná rutina. Tak to se těším teda. Klasické výpalné, že jo, tím se mafia vždycky hodně proslavila. OK, nejdřív pojedeme do jedné restaurace na Central Island. Tak tady pěkně doprava. Půjdeme takovou trošku možná netradiční cestou. Tak, aby jsme se hezky tady napojili na ten most. Tak super, tady doleva, výborně. Jdeme takovou trošku průmyslovou zónou, sorry pánové policajti. To auto už je o poznání lepší, takové výkonnější, nejde to taková totální sračka, takže to je super. Jak poskakují, ne? Jo, tady je zácpa, tyjo, to už si připadáme k Praze, tyjo. To je hrozná. Jedem. Jo, to jsou porci, dívejte se, ne, zelená. Tak OK, tak já vám ukážu, jak se to dělá, jo, když je někdo debil, tak se to dělá takhle, prostě se to objede v protisměru, ty. To je strašný, to bychom tam v životě se asi nedostali tam, kam chceme. Tak a my jedeme, my máme červenou, takže počkáme. Jo, dobré, zelená, jsme skoro tady. Tady, to jo. Co to děláš? Přejel si to, vrať se kousek. Zastav, tady, to jo. Tak, Pauli už jde na to, počkáme. Víme, s čím přijde. Jo, ten to teda napíná, co nechce zaplatit, mám tam mít, jo. Pojďme. Tak co, Pauli, jak to vypadá? To je teda doba, já mu možná trošku couvnu. Sice v křižovatce se stát nemá, dobré. Aha, on na mě čeká, to je blb. A teď do Hoboken, do baru Pompeje. OK, takže jdem Hoboken. Můžeme vzít zrovna tady vlevo, jsem si na teda blbě, ale to asi nevadí. Tady stejně každý jezdí jak prase. Ale moc netrůb, kámo. Tak zelená. Jo, dobře ta šalina na místě zastavila pěkně. Prostě, ta se s tím nemaže, jedeme dál, sice máme červenou, ale... Policajti tu nejsou. Tak, paráda. Nějaké prachy máme vybrané, to je fajn. Hoboken, to je to, jak jsme byli, myslím, že minule, a bylo tam to fotbalové hřiště, tak se tam podíváme zase. Jsme jezdili taxálem, nebo předminule, nebo kdy to bylo, teď si nevzpomínám.
To zdar Fizzly, jak se máte? Tak, ty máme červenou. Už jeď. Ježíš, zrovna ji zabrzdím, ty vole, to jak na schvál. Jo, pojedeme. Tady mám. To bude nejlepší, no, tady po té hlavní. Docela to sviští, no, tady ta bublinka už je docela solidní. Ježiš, tady zase někdo přechází jak kretén. A člověk tady nemůže ani projet. Naštěstí my jsme týpci, kterým patří město, takže jako dobrý. Si to tak trochu přizpůsobíme po svém, ukaž. Tady už zatočím. Půj do prdele. Hej, tak to bylo těsný, viděl jsi to. Paráda, čau kámo, neboj, neťukl jsem tě. Jsem taxikář, tak umím řídit, ne, tyjo. Tak, paráda. Teda bývalý taxikář, že, protože... Dneska jsme už mafiáni. Tak, dobré, policajti, nic. Tak, jsme tady, ty vole, tady jaksi věší prádlo, ne, to jsou týci. Taková trochu chudá čtvrť, bych řekl. Tady to je, zastavte mě. Jo, mám tady zastavit. Stačí ti to takto, Pauli? Jo, vypadá, že jo. Tak, běž to vyřídit. Máš to přes cestu, sorry. A vypadá, že mu to nevadí. Se tu možná otočím, ty brďo, pak. Protože tady je to takové... Ale jo, vlastně nebude to problém, protože pojedu pak doprava a otočím se, to je v klidu. Co Pauli? Je to trvá, kámo. Už jde, dobré. Tak, máme vydělané, to je aspoň brigáda. Tak, jedem. Nastup, kámo, a jedeme dál. A teď se pojedem provětrat na venkov. Jo. Jedeme do parkovaného hotelu za město. Motel za městem, no to je pěkný. Tak jedem. Tak teď pojedem teda asi doleva, vypadá. Máme to trochu mimo mapu, takže tady chlapi trošku váhají, tak to stříhneme. Ty vole, před tramvají. OK. Tady máme to hřišťátko. Pěkně. Tak a tady bych to už hodil doprava. A rovně. Jo, to bude možná jak směr letiště, OK. Aspoň budeme vidět, kde je letiště, paráda. Tak, jedem na venkov, pojďme na to. Už budeme mimo mapu. Tak, tady jsou dokonce nějaké zátarasy. Tam se staví nějaký kanál nebo co. Tak, tady vypadá, že policajti nejsou, tak trošku si vyhodíme z kopítka, pojďme. Hodíme do hajzlu ten omezovač a valíme. Si mimo mapu, no to vidím. Tak vpravo je asi letiště, vypadá. A my už si tu frčíme. Ne, letiště vypadá, že je tady. To bude asi nějaká hlavní... Jasně, letiště bude vlevo, vypadá. Jo, to bude tady. Přesně. Ale my valíme, nás to nezajímá, my musíme jet ještě směr... Penkov. Tak si trochu vyhodíme z kopítka, je to maximálně 90, no, to je pěkný. Ty vole, já nemůžu ani předjíždět. Tady to není bráno jako dálnice, chápu. Jak vás budu předjíždět zprava, jestli vám to nevadí. Ale už jsme tady. Jo, dobrý. Jsme zde.
Počkej tu na nás, Tome, za chvíli jsme zpátky. Okej. Okay. Jasné. Tak my jdeme na to. No smoky, ne? Aha, to je výborný, to je týpek, tyjo, u pumpy si zapálit sígo. To je nejlepší. Zatraceně, to mě já, kurva, koupil jsem to. Ježiši. To bolí. Pane bože, Pauli! Vyřiď Salieri, muže, odteď je to tu naše. Už se tu nikdy neukazuj, nebo skončíš hůř než tví kámoši. Maj sama, chtějí z něj vymlátit nějaký informace. Dostaň ho tam odsud. Ty ale potřebuješ doktora. Musím mě někam odvíz, kápeš? To počká. Nejdřív sám. Do hajzlu s běžnou rutinou. Jdem na to. Zkus to přežít, kamaráde. Jdem na to. Ty boje, pes. Shit. Pes je nebezpečný. Ty sráči, já ti dám, že mě budeš kůsat. Naser si. Bude to než nabije tady tu mrtku prašivou. Střílet ty sráči, jo. Mám 22 nábojů, kámo. Neser mě. Tak, dobré, jednoho kreténa jsme se jim mohli. Ty vole, tady je. Tady pak už dostal, co? Lehni. Jak se beru náboje do prdele? Oni asi nemají, že? Devět nábojů, to je docela málo. OK, já ještě půjdu nahoru, ale jestli vám to nevadí. Třeba tu něco najdu. Něco. O, lékárna. Radši vemu, to se vždycky hodí. I když možná jsem si to měl ošetřit. Nic dalšího tu není, nevypadá, že ne. Jo, 9 nábojů, to je docela málo, ale... Asi to zatím si nechám, protože ono se to nezdá, ale ten... Tomík je docela dobrý, když se s ním člověk už trošku zblíží. Ale vidím tě, ty zmrde. Oho, to bylo easy. Oši, mám tři náboje. No to jo, no, taky se toho bojím. Tak, veme si jinou zbraň. Já mám radši teda ten Colt. Určitě. Jste, nevidím vás, tady je jeden, a ty máš Tomíka, dobře. Počkej, já to zkusím takovou fintu. Tak, paráda, to bylo dost dobrý. Ty akční trochu. Ty, a jste tady. Vidím tě, ty barman. O, čistý průstřel. O, shit, ty vole, ty jsi mi dal. Nej, nevypotřebovávej mě náboje, ty kreténe. Ty, musím si nabít. Dobře. Evo no, je zase někdo na hajzlu. Tyve, tady jsou dvojité hajzly. Tyve, jsem se jsem se tady trochu zamotá, slyšel. Ježiš, ty sráče.
ty tady chceš, vole, běž se vysrat, ty hajzle. Tak, já ti dám, radši si přebiju. Tak, ty musím dávat bacha. Ten to, má to mík nebo nemá? Ne, ten má zbraň, tak počka, přeběhneme radši rychle za bar. Tak, ten totiž má. Tím pádem si tu pěkně nabijeme. Tak, tak se mi to líbí. To jiná pohádka. Potík si vemem. Kdy máme života? 60, to není žádná sláva. Máte tu? Tady jsou dveře. Zavřené, bohužel. Tak, dobře no, tak musíme opatrně. Tady je ten hlavní vchod asi, kterým pak vyjdeme za Paulím, si myslím. Tak, kde jsou ty špíny? Ještě jsem. Jsme. Vstávej same, je po všem. Ten tě teda zřídil, kamaráde. No nic, půjdeme. Neboj se, to bude v pohodě. Doktor tě dá zase dokupy. Ty máš přece tuhej kořínek. Hej, toho jsem zastřelil, co to je za zmrda? A do prdele. Ty hojzle. Se ukáž! Cípni ty čuráku. Hej, slyším tu kroky. To všecko, jo. A je to. Za chvíli jsme v autě a už bude klid. Nehejbej se, Barchante! Nebo to do tebe našiju! No tak! Opovaž se něco na mě zkoušet! Mě nebo jebeš! Jasně, kamaráde. Hlavně v klidu. Všechno je OK. Klidně běž. Nic se neděje. Opovaž se něco na mě zkoušet! Ne, má naše prachy. Dostaň ho! Ty Barchante, rychle. A jdem. Ty hajzle zasraný, pojďme po něm. A jdem. Jeď, dělej, rozej to ty sračko. Ty vole, to vůbec nejde po tom štěrku, jeď. Ty Barchante, jdem. Tak, už tě vidím, kámo. Jsi pro tebe. Tak, jdem na něho. Pojď ty Barchante. Já ti dám. Tam asi vemu jinou zbraň. Tak, hned tě sejmu, ty hajzla. Musím se dostat ideálně z pravé strany kolem něho. Protože... Ty vole, jsi ostrý. Tak. To víš, že když mi jde. Ale kam pak? Kde jsi ty zmrde? Nevidím, kamera, kurva. Tu lepší kameru. Přebíj to, dělej. Dobře. Headshot. Dar. Dobře. Easy. Tohle byla jenom běžná hodina. Vydavej, co bude příště. No paráda. Tak to bylo hodně pěkný. Sice úplně idiotské ten závěr, ale zvládli jsme to. Tak takhle jsem do toho spadnul. Nejdřív obyčejný řidič a najednou ze mě byl vážený chlapík. Přišlo vám normální zabíjet lidi? Obvykle z toho nikdo nemá moc dobrý pocit. Ale víte, já nepatřím k těm týpkům, co se udělají, když vidějí krev. Nepotřebuju násilí k životu, ani nevyhledávám konflikty, ale taky nemám žádný výčitky. Oni s náma prostě chtěli vyjebávat, tak jsme vyjebali my s nima, bez pardonu. Prostě mi to bylo jedno, nezajímal jsem se o osud jiných lidí. A i kdybych se zajímal, tak se na to dá zvyknout. Všichni říkají, že jde o biznis. Rodina drží pohromadě. Je to změna po tom, co žijete sám a každý na vás kašle. Najednou máte úctu všech lidí, co potkáte. Všichni vědějí, že jim můžete pomoct, ale i pěkně posrat jejich život. Takže se vám každý snaží zavděčit. A co policie? To vám prošel takovej masakr jen tak? Neměli jste žádný problémy? Vy přece děláte u policie, tak byste to měl vědět. Určitě víte, že mafie ovládá celé město. Rodina Salieri vydělává přes 25 milionů dolarů ročně.
Noviny toho byly plný, ale nikdo nic neviděl. Pokud chtěl zůstat naživu. Úředníkům jsme vypláceli každý měsíc 6 000 dolarů. A vaši lidi na to zvysoka kašlali. Důstojníci od poručíka nahoru měli chlast za režijní cenu a v případě zvláštních akcí samozřejmě dostávají úplatky jak od Salieriho, tak od Morela. Případ uzavřen pro nedostatek důkazů. Někdy pro nás dokonce policajti převáželi zásilky chlastu. Řekl bych ale, že o tom jste musel někdy slyšet, ne? A co vaši dva přátelé? No, byli na tom líp, než by se mohlo zdát. Salieri měl pro svoje lidi hodně dobrýho doktora, který se navíc neptal, kde přišel Paulík tý díře v noze. Za pár týdnů byli v pořádku. Jediný, kdo nám dělal starosti, byl Morello. Chtěl se stát nejvyšším kápem, což samozřejmě Salieri nemohl dopustit, pokud se nechtěl nechat někým ovládat a stát se jenom tím druhým vzadu. A to on samozřejmě nechtěl. Víte, Donem se člověk stane kvůli touze pomoci. Nezávislý na jiných zákonech než těch, který si sám vytvoří. Tak je to, pane detektive. Aby nemusel poslouchat nikoho, jako jste vy, aby byl jenom svým pánem, nezávislý na policii, státu, prostě na nikom. Proto se stane člověk Donem. Salieri a Morello ale byli dva. A oba dva chtěli mít všechno. Zatím se dělali jenom takový menší naschvály, ale každý věděl, že až to rupne, bude to ostrý. Rozdíl mezi těma dvěma byl ale v jejich způsobech. Slyšel jsem o Morellovi takovou jednu historku. Omlouvám se, pane, já nevím, jak se to ty mohlo idiote, stát. Ty víš, co já jsi nechtěl, udělal? Nechtěl jsem. Víš, kolik stojí tohle auto? Já jsem měl pomalu, pane Morello. Já nevím, jak se to... Chceš snad říct, že já jsem naboural do tvého auta? To ne, pane, já jenom... Opravdu, já jsem chtěl jsem... Žádnej bastard mi nebude překážet cestě! Salieri si prostě budoval respekt jako obchodník. Takže každý věděl, že se ho nemusí bát, pokud nebude dělat to, co nemá. Taky věděl, že když bude něco potřebovat, může přijít a pan Salieri mu rád poradí a pomůže. Tak si Salieri dělal přátele, často pomáhal lidem z různých malérů a to samý čekal od nich, když bude potřebovat pomoc on sám. Když ho někdo podrazil, je jasný, že se s ním nemazal. Protože když ho někdo podrazil, porušil jasně daný pravidla a všichni věděli, co je v takovém případě čeká. Morello byl ale cholerický bastard, který si budoval svoji pozici násilím. I jeho přátelé se báli. Kdybych si měl vybrat mezi Tuberou a Morellem, asi bych dlouho nepřemýšlel. Tak jo, běžná rutina proběhla relativně v pořádku, protože Paulí to opět koupil. Jsem už dostal taky docela hodně na držku a museli jsme to pořešit my. Jako největší problém, tyjo, jsem čekal od toho psa, naštěstí to jsme docela rychle sundali a pak nám dal teda docela dost zabrat takový ten parchant v tom autě, který nám sebral prachy, ale tam to bylo docela známá taková situace a historka, že když vám trošku ujel, protože měl mnohem lepší auto, tak už jste byli zrovna v prdeli, takže já jsem byl rád, že se mě podařilo ho docela rychle dostat z toho auta ven a pak už jsme ho nějak rozstříleli, když samozřejmě v tu kritickou dobu vám dojdou náboje, to je vždycky nejlepší, ale na, jako myšleno ironicky, ale každopádně zvládli jsme to, to je nejdůležitější, všichni jsme happy, spokojení, přežili jsme, no a nezbývá nám zase než příště trošku udělat problémy zkrátka Morellovi. Takže máme se na co těšit. Samozřejmě pokud se vám Mafia líbí, dejte like, dejte odběr a můžete i okomentovat, jak vám tato mise šla, protože já vím, že když jsem to hrával kdysi dávno, tak jsem s tím měl několikrát problémy kvůli tomu, že to auto mě vždycky ujelo, jelikož měl výhodu ten ujíždějící, takže to by mě zajímalo, jak jste si vedli vy. Každopádně dneska už to bude všechno, budu se těšit zase příště, mějte se a nazdar!